Já u mikrofonu vítám Pavla Klimeše, který je 40 let v retailu a 20 let z toho se pohybuje v českých a slovenských shopping centrech a vlastně zná i ta světová. Pavle, proč vy chodíte na RetailCon? Dobrý den, já to vidím RetailCon jako jedinečnou příležitost se potkat s lidmi z biznesu, potkat se s nájemci. Myslím, že to je největší koncentrace nájemců, která se v českých zemích koná, a to je ten důvod. A jaké inspirace můžeme čekat v Čechách a na Slovensku? Vy přece jenom toho znáte hodně. No, z hlediska inspirací dneska je spousta trendů. Obecně si myslím, že jednoznačně nové technologie. Ty se promítají do všeho, promítají se do strukturálních změn retailu, promítají se do marketingu, promítají se do chování zákazníků i do chování na nájemců jako retailerů. Takže nové technologie se promítají denně do našeho života a jejich vliv bude čím dál tím větší. Já děkuji mnohokrát a na vás se budu těšit při inspiraci při 17. ročníku.